Jakub Kohák. Dobrý den. Kam jdeš? Kam Jakube, kam jdeš? To, tady. Ah, dobrý. Dobrý den, jo, pardon, já jsem se nepředstavil. Dobrý den, Jakub. Opla. Celý večer jsme to zkoušeli, kam si máš sednout. Na druhou stranu, ne, já musím říct, Jakube, já jsem strašně rád, že jsi přišel, protože Jakub včera oslavil narozeniny. Vše nejlepší, no, dodatečně. Děkuju za upřímný potlesk. Ano. Kdo by měl snad dáreček, tak potom klidně si ho můžu vzít, kdybyste chtěli. Ne, říkal jsi, že buď přijdeš, anebo třeba až za týden. To ne. Takže vůbec. Jsem rád, že jsi dorazil. Já jsem se to jako těšil, jsem dostal pozvání do tohoto úžasného pořadu, tak doufám, že nesklamu vaše očekávání a stihnete metro pak třeba, nebo tak. No to záleží, jak budeš dlouze odpovídat. Ne, ale jsem rád, že teďko máš velmi vytížený harmonogram, že jo, pracovní. Teď jsi měl před pár dny premiéru. No je. Tvé hlavní role ve filmu Instalatér z Tuchlovic. Ano. No tak. Je to takový název, no ale... No tak ten si nevymyšlel ty. Jmenuje se to tak, no. No to není tvůj název. Vymyslel to pan režisér. No ale výkon je skvělej. Tak to nemůžu já posuzovat, že? To musíte říct vy, že to je skvělý. Já to tak nemůžu vám tak jenom jako, že ano, doporučit na to jít, protože je to výborný, ale říct, že to je skvělý, musíte říct vy, no. Jak ten Instalatér z Tuchlovic to vymyslel pan režisér, protože je to podle člověka, který je fakt instalatér a byl v Tuchlovicích. Já jsem mu říkal, hele, to přece vymyslím nějaký lepší název, ne? Já jsem mu říkal, Tomáš Vodal to režíroval. A on říkal, tak něco vymyslím. Tak já jsem říkal, co, já by se mohlo jmenovat, jako nějaký ucpaný systém, to už je, přijel, takový. A na nic jsem nemohl přijít. Tak se to jmenuje pod letu, po roce a půl instalatér z Tuchlovic pořád. Nepodařilo se to. Akorát jsem mu říkal, že až mě to proslaví ten Hergot, to je lepší takhle. Teď je lepší, no teď je konečně slyšíme, co jsi říkal. Že jo, tak začneme znova, ne. A já jsem říkal, hele, tak já, až mě to proslaví a třeba se to dostane do jako nominace do Hollywoodu, že jo, za ten cizojazyčný film, tak si představ, že tam budeme takhle stát v tom kroužku, ty herci, že jo, bude tam Brad Pitt, George Clooney, někdo a já. A teďka, a budeme si jako největší jako fešáci, že jo, na světě, a budeme si říkat, a on říká, já jsem Brad Pitt a hrál jsem, a řekne, že jo, teďka sedm let v Tibetu, sedm, všechny hity, co znáte, takový ten Achilles, Troja, a ty řekne, já jsem George Clooney, hi, já jsem hrál, ty řekne všechny hity. Tom Cruise, a ty, já jsem Jakub Kohák, hrál jsem ve filmu Instalatér z Tuchlovic. Tak to úplně... Není to reprezentativní název, to si budeme povídat. No. No tak ale počkejte, ale... Plumber of Tuchlovice, nebo tak nějak. No, prostě no... From Tuchlovice, ne? A proto from, ještě ke všemu from, tyjo. Kdyby off, ale from. Aspoň ten název se naučí anglicky. Takže já jsem nějak jako loboval, co to jmenuje jinak, ale opravdu nic lepšího jsme jako na nic tam nějak nepřišli. No. A ještě to mělo tu druhou věc, kurva, to vůbec takhle to. Dobrý. Že tu druhou věc, že je vynikající film Vykoupení z věznice Shawshank. Ano. Ten je úplně skvělý, já ho miluju. Ale on nebyl nikdy jakoby přijatej vřele jako divákama. A teď se jakoby přemýšlel, proč, na to jsou jako výzkumy, ty filmaři, že ty distributoři. A přišlo se na to, že to je tím jako názvem. Kdyby se to jako jmenovalo útěk, jako násilný útěk, tak to ty diváci hnedka si jako přečtou, jo, na to jdeme. Ale jako diváci to nebylo jako nic moc. A já se bojím, že ten Instalatér z Tuchlovic taky není úplně jako, že by si na to, ježiš, no, to musím vidět, víš co? Ne. Takový jako, no, ale nějaký chudák tamhle já z nějaký prdele, no, takže... Kdyby se to jmenovalo... Ne, to netleskejte, to je pravda. Kdyby se to jmenovalo, já nevím, jako aspoň třeba, já nevím, zapomenutý nádobíčko, jo, nebo nějaká ta brašna, jo, nebo nějak, jako, jo, s tím, jako Berzajkem. Berzajk, to je slovo. To je. A to mi napadlo teď, jo. To je pozdě. Já jsem na tom byl, bylo nás tam 8, takže na tom názvu něco bude. Tak vidíš. No. Ale hrál si výborně, to musím říct. A ty ses teďko vůbec propracoval k velkým rolím? Teorie Tigra, tam máš taky velkou roli. Tam jo. Tam taky hezko. No není tak velká jako v Instalatérovi. Ale zase tam hraju syna Jiřího Bartošky. Zatímco tady máš jenom Evohlubu. Co? To už mi nikdo neodpáře. Ne. On teda údajně hrozně protestoval, aby jsem hrál já jako jeho syna. A pan producent mi to přímo říkal, ten Barťák, ten byl na scéně, říkal, to přece on nemůže hrát mýho syna, to přece, podívejte, když jsme úplně jiný. A přitom ten Janek, jeho syn, vypadá jako já, akorát je menší o hodně.
Takže teďka se potkáváme, říkáme si, čau brácha, nazdar, vole, co dělá fotr, takhle to. A já od té doby to mám, no od té doby, je to rok teprve, mám to vynikající v Karlových Varech, že vždycky jsem se musel nějak jako dostávat do toho Becherbaru jako těžko tohle, tam nějaký pozvánky a VIP a ne VIP, někdy to bylo lehký, ne, a dneska, ty vole, Barťák, to je můj táta, tátu to tady patří, ty vole, úplně. Samozřejmě, pane Kohák, to, jo, takže to už, hele, ale... s tím já už nemám problém, Karlovy Vary, už, ty už jsou moje. Musím říct, že na to, že jsi začínal v reklamě na Zelí, to je slušná kariéra. No jo, a to mě bylo malinko. Ne, tak každý začátky jsou těžký. No ale jaký to bylo? Co jsi tam hrál, to Zelí nebo to? To už si to nespomínám. To už je dávno. Už je dávno. Oni... Já si pamatuju tvoje začátky. Reklama na Zelí a na Granko. Ano. To Granko mi chutnalo víc, to Zelí to nebylo. Granko, to přišli k nám na základní školu a ne, to bylo do školky a hledali nějaký úžas, jako nejkrásnější, jako by děcko na světě. A vybrali tři děti. Nějakou holčičku, mě a ještě jako chlapečka. A mezi náma třeba se rozhodovalo, kdo bude na té krabici. Ano. Takový to vytlemený dítě tam. No. No a nakonec jsem to nebyl já. Wofous. No ta holčička to přehrála, ne? Nějaká holčička to byla. A pak tak... jsem hrál v reklamě na Zelí, to zase přišli do pěveckého sboru, kam já jsem chodil zpívat. A chtěli zase krásný děti. A my jsme tam nějak měli něco zpívat, pak z toho sešlo a říkali, my potřebujeme, aby tady vždycky dítě jako jedlo Zelí. A já jsem Zelí jako neměl rád a to jim bylo jedno, protože ta nechuť jíst, vlastně ta moje krása přebyla tu nechuť. Tak řekli, nám to je jedno, že mu to nechutná, ale vypadá u toho dobře. Jasně. Takže to bylo tak, že ovoce zelenina, byly tenkrát reklamy na ovoce zelenina, ten obchod, tak tam je nějaký jeste Zelí, Raťa, Paťa a vždycky takový jako bokínku, bylo takový kolečko a tam nějaký dítě jedlo Zelí a v tom kolečku jedlo z těch dětí jsem takhle vyjel já a jedl takhle Zelí narad. Krásný. Takže to jsou moje herecké začátky. Já musím říct, dneska se dostal daleko v tom herectví, hlavní role tak. A ty ano. Pokud vím, si v dětství zadrhával a přesto seš herec. Já zadrhávám pořád, ale to umím to skrývat. Umím to skrývat dobře. A jak ses to odnaučil? To se nedá odnaučit, to ale prostě tak jako naučit se s tím žít a uděláš si z toho přednost. Jako Arnold třeba jako Schwarzenegger řekl, on vždycky byl hrozně jako dobrý, ale lejtka měl takový jakoby, jako hubený lejtka. To jsem o tom četl knížku. A on říkal, a ta byla ve slovenštině, ta knížka tenkrát, to bylo ještě za komunistů. Jste to byl Lídka? Za komunistů, když to bylo slovensky, já jsem chtěl dělat jako tu kulturistiku, ale nepodařilo se to. A on říkal, to se jmenovalo ako napredovať, jako to je jako, jak jako přibrat nebo jako zesíl, to je napredovať. A on nemohl se napredovať Lídka a všichni se mi jako smáli, Arnold, čo to máš za tě Lídka, to je z té jeho autobiografie. A on říkal, tak jsem si jak... tak jsem se... Chudák Arnold. A on to cítil jako handicap a říkal, tak jsem se naštval a urobil jsem si z toho svou prednost. Takže ty lejtka dřel a udělal si takový bakule a pak už jsme hrozně dobrý lejtka. Takže já jsem se toho zadrhávání udělal přednost. Počkej, teď jsi mi ale připomněl, když jsme u lítek, tak pokud vlastně vím, tak Jiřina Bohdalová, přední česká herečka, řekla, že tvá lítka modeloval sám Apollon. To je pravda. Počkej, to neřekla. To řekla? Mně osobně řekla, že mám krásné nohy. Tak, u mě vypíchla lejtka jenom. To jsou krásné, ale zase mu je dělal Bůh Apollon. Ale ten zbytek těla, to dělal kdo? To se tak stalo s poliuretanou, ale... Ona dělá ty výkopy na amfoře a viděla mě ve sprše, jak jsem se tam vyhnul a úplně se jako zamilovala do mých lejtek. Počkej, vy máte společnou sprchu? No tak ona prošla, že on tam dělal výkop a pak si šla jako busta, já jsem zrovna šel do toho. Já jsem šel zrovna jako pozdě, já jsem přijel pozdě na ten zápas a šel jsem jako na to utkání a to jsem jako štulpný, jako stažený, že jo. Tak by dělala lejtka. Říkala, jako... pojďte sem, ukažte mi to. To je perfektní. A už jsem šel. Prosím tě, tak je o tobě známý, že jsi vše uměl, že jo? Ty umíš všecko. Takhle je něco, co neumíš? Já to říkám takhle, já jsem si na to našel takovou jakoby, poučku svoji. Formulku, že všechno, co člověk dělá, to znamená, že to můžete dělat i vy. Když třeba někdo řídí raketu do kosmu, naučil se to, znamená to, že se to můžete i vy naučit. Takže já umím všechno, ale něco jsem neskusil ještě. Ale jsem si jistý, že se to naučím. To, já o tom nepochybuju. Když tomu věnuju čas, píly, tak se to naučím, všechno. A teď kardiochirurgii, všechno, to se prostě dá naučit. Ale a teď jde co nejvíc, jako teď jsi jako tak nejlepší v čem? V čem si řeknu? V čem si řekneš? Co jsi řekl dneska třeba?
Dneska nic moc. 11. Dneska v klidu. Byl jsem v rádiu ráno na Evropě 9, to je v klidu, tam jdu na 15%. A ty máš talent na všechno, ne? Ano. Tančíš, režíruješ, maličkost. Hraješ. Teď máš něco ještě novýho? Vím, že seš malovat, psát. Jo, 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 všechno, ježišmarja. Není problém. Malovat nevím, taky by zvládnul něco. Spíš, ale bavme se o abstrakci, spíš. Ano, ano. Tou většina výtvarníků. Nebo koláž, muchláš nějaká, ale jako krajinku, ne, muchláš je přímo jako výraz. To pan Koláš dělal jako muchláže. Ale jakoby, že bych ti nakreslil krajinku nebo nakreslil pan Kocáva, to by a úplně bych neoporučoval. No ale myslím, že jestli jsi v něčem jako nejlepší, tak to je v humoru. To vůbec ne. Ne, určitě dokonce máš tak specifický humor, že často v rozhovorech, co vyjdou v tisku, ano. To tak závorce musí vykládat, vysvětlovat, aby to čtenáři pochopili. To je věc, to já s tím nemám, co já s tím. No ne, to je krásný právě, že už máš tak složitý humor, že musí být vysvětlený. Třeba když říkáš, že Erazim Kohák je tvůj syn. No, to je pravda. Tak v závorce kecá, ve skutečnosti to je bratranec jeho otce. No, ale to je můj syn, akorát on trpí rychlověkem. Takže on v průběhu života mě jako dohnal a předehnal, že už je starší než já. Hele, až vždycky tomu humoru lidi rozumí? Ne. Ne. Což se mi líbí docela. Co děláš, když nerozumí? Já třeba kolikrát udělám vtip třeba pro dva lidi jenom. Já třeba, když jsem byl jako třeba v televizi v nějaké jako debatě, tak třeba jsem si říkal, co kdyby se díval ten a ten, tak jsem udělal for, který mu rozumí jenom jako kámoš. Jasně. A všichni čuměli, cože? A jsem si říkal, že ten kámoš, kdyby to viděl, tak úplně, ha, to je idiot. To, ale jinak ticho. Mě to baví to udělat jenom pro pár lidí. Tak, jasně. Tak zvaný VIP humor jenom. Jasně. A to jdeš často nějak jako, nebo to máš jako... Nejenom, když mi to napadne, když je nějaká napadne. Situace a říkám si, ty vole, to by mohlo být pro tamhle toho, to tam šoupnu. A když se to nepodaří, tak se potom televize Nova za tebe omluví. Chyba lidí, ne, je to moje vina. Já nebo... Ano. Stejně jako, když se vám třeba nelíbí nějaká role, kde hraju, chyba režiséra. Jasně. Že on je tam o to, aby mě usměrnil, řekl, jak to mám zahrát, to se mi nelíbí, udělej to méně víc a tak dále. Já jsem jenom loutka v jeho rukou, že? Ne, jasně, jasně. Jako každý herec. Ale jako když se to nepodaří ten humor, tak se někdo omluví za tebe potom, že jo? Ne, televize, ne, Nova se omluví, ne, tak Polákům se omluví. Všechno se nemusí vždy povést. No jasně. Jsme lidé omylní, tak to je. Ale že i takovýmu mistru tesaři, nebo mistru humoru, že se občas něco uteče. Ano, tak. Mně to samozřejmě se to nestává, ale... Hele, to jsem se chtěl zeptat. A když jsi takhle geniální, to jsi měl od dětství? To všestrannost? Podle mě, tam byl nějaký cvak, člověče. Jo. Hmm. Něco se tam někde stalo, nevím ještě přesně, co to bylo. Je to ale asi pro psychoanalytika, že mě uvedl do hypnózy a šli bychom dozadu a něco bychom odhalili. Já byl vždycky takový plachý dítě, já jsem zadrhával a koktal dohromady, takže ke všemu se to všechno jako kumulovalo a najednou člověk takový 10-15 let dozadu, to se to celý otočilo. Jo, takhle, takže ty jsi nebyl geniální na základce. No ale jako plaše, tiše. Plaše, aby se to nevědělo. Teď už jsem geniální ven. Jo, takhle. Já jsem se chtěl zeptat, jak jsi byl oblíbený v kolektivu, protože geniální děti... Normálně v klidu, já jsem byl jako mírný. A brali to, že jsi geniální? Pár nejbližších to vědělo. Pár nejbližších to. Hele, a jak tvůj humor vnímají doma? Myslím třeba rodiče, vím, že jsi vyprávěl o tatínkovi, že vydával časopis Katr z vězeňského prostředí. Opravdu? Hmm. To jsem si vymyslel. Ne, to jsem si nevymyslel. Ne ty, ale já jsem si to vymyslel, když jsem to říkal někde. to je blbost, ale já... Já jsem čekal, že budu vysvětlovat. To jo. Já teda jsem se dozvěděl nedávno, že on za komunistů, že on byl taková jako, nechci říct underground, to ne, ale byl takový jako mezi takovým spolku opilců, že se vždycky někde opili a pak dělali bordel. A říkali tomu underground, ale to trošku bylo něco jiného. A on, já jsem se dozvěděl jako nedávno, že z těch historiek spousty se mi líbí jedna taková, že šli někam, už nevím kam, nějaký magistrát nebo co, nevím, jak to za komunistů jako chodilo, žádat o grant, že vychytají holuby, jako v Praze. A dostali na to tenkrát nějaký peníze, jako hodně tenkrát, nevím, kolik to bylo, třeba 10 tisíc, 5 tisíc, nevím. A samozřejmě, že nic jako nechtěli chytat, ale udělali to, že na Staromáku se dohodli třeba s 5 lidma a otevřeli vždycky okno a takhle jako z okna do okna jako si roztali jako síť. A někdo to jako viděl, jako že jo, oni tam, to jsou ty sítě na ty holuby. Šup, sítě, zaznamenali to, jo, oni tam dělají ten projekt, pak to jako zmizelo. Peníze se utratili, za co asi. A ten magistrát si jako pozval a říkal, helejte se, to grant dobrý, ale ty holuby jsou furt. A oni říkali, to už jsou jiný. To je geniální. To je geniální. To je super. I přiletěli. No nejasně.
A že vážně chodili a roztahovali sítě, to mě baví. Jako, že víš, že to je jako na nic, ale děláš jako, že jo, chytáme holmy. Je skvělý. Už chápu, jak, proč jsi se dostal tam, kde seš, jako s takovým dětstvím. Takhle jasný. Já žiju furt. To je jasný, to je jasný. Hele, jak to berou teda doma, takovýhle humor, když si přečtou? To oni nic nečtou ani. Radši? No, tak jako mají jiný starosti. To chápu, prosím tě, a manželka? Ta to bere? Nemám manželku, chtěl jsem říct jako děvčatům tady, hele. No. Přítelkyně, matka tvých partnerka, dětí? Partnerka. Matka dětí, ano. Ta to bere jak? Ta to bere, ta je šťastná. Ta je šťastná, že má takhle vtipnýho člověka. To jo. Ta je šťastná, ježišmarja. Kdyby jsi takovýho našel, to je druhýho. No druhýho ne. Mně se třeba stává často, že třeba jdu někde a potkám třeba nějaký děvče, s kterým jsem se kamarádil kdysi. Ta je nešťastná. Mm. Já jsem byla blbá. No jo. Tam byla. Byla. Takhle ty upřímně. Jsi se mohla dneska čepejřit. No jasně. No. Já se ptám, protože když si zadáš do Google tvoje jméno, tak tohle jsou ty nabídky, že ti to hází to nejčastější spojení. Ano. A u tebe to je manželka, tak ano. Jsem zkoumal a tam je dotaz, může mít vůbec kohák manželku? Nebo partnerku, tak proto to lidi vyhledávají všechno nejvíc. Všechno jde. Všechno jde. Všechno jde. Prosím tě, kde byste se seznámili? Já jsem takový jakoby hlavní bod vidím na koncertě Sunshineu. Ano. Když jsem takhle viděl takový děvče jako partou, jak takhle mě míjí, říkám si, Hergot, to je slušný děvče. Bod pohledu. No a tam potom vlastně v té partě byla jedna, která, s kterou jsem se znal a ta nějak jakoby dohodla, že jsme se potom šli spolu do kina. Ten den jsem někde něco šašil, už něco to bylo, a našel jsem tam takový hadr, takový jako krajkový, jak měli na televizi takovou tu jako dečku, ano. Bílou s tím, a nad tím se dával jako, co se jmenuje? Vázička. Vázička. Tak to jsem našel takhle, 30x30 cm, taková věc. Jsem to zbalil a pas mi to přines, jako že to je rodina, jako cenost, jsem mi to přines. Ona, ježiš, já miluju, tak ježiš, to je nádherná, to je benácká. A tam jsem velký oku udělal. To si. Prosím tě, ty jsi i doma? To byla ty jsi i doma takhle vtipný? Protože ne každý. Hlavně doma jsem vtipný. Hlavně doma. Hlavně. Takže jdu ven a jedu na 15-20%. Dneska dávám 22. Díky. Že jste to vy, jako DPHčko. Ne, to je 21. Pardon. 21. Ne, já nemyslím, jako, že jsou komici, kteří doma, kteří si neberou práci domů. Jo. Jsou suchaři. Debiro nebo tyhle sty, no. Já nevím. Jo, to tak jako chodí, jako samozřejmě, že jsem, známe ty případy, že doma jsou jako smutní, depresivní, no. To jsou známý případy. No, tak to u vás není takhle. Ne. Ty bavíš rodinu od rána do večera. Já jsem blbej i venku, i doma. Jo. Doma jako nezvážně, ale jsem jako moudrej klaun, ne, blbec i doma. Jo. Hele, jak to berou, nedá se zjela, no. Jak to berou děti? Děti jsou, ty jsou šťastný. No jo. Ten jeden teda tomu je jako 0 let, tak ten zatím neví. A tomu druhému je 6 a ten je úplně šťastný, protože jsem ho seznámil s jeho láskou, Ivou Pazderkovou, protože on se dívá na tu tvář a tam se nějak do ní zamiloval, vůbec nechápu proč. Iva Pazderková, že ono, to nebudu říkat. V 6 letech, no můžeš. Tady točí kamery, nebudu říkat, že ano. A se do ní zakoukal, jak tam zpívala. A úplně jako je to jako láska, jako trám. Ta jsem ho vzal na to natáčení a tam úplně je Iva tohle, tak úplně se červenál. Ta se jako skamarádili a ta spolu jako chodí tak nějak, že jo. Tak teďka jsem jako poslal jako psaníček. Vyměníš. Takže teďka jsem to pro ně koupit mobil? Teď jsem pro ně king úplně. Ne, to je brzo pro dítě, takhle v 6 letech mobil. No, ale mohl by si psát s Ivou, že jo? No. Takže to tatínek může číst? Ne. Jsem proti technologii u dětí v příliš brzkém věku. Jasně. Prosím tě, a syn se jmenuje jak? Syn se jmenuje Zlatan-Jan. Zlatan-Jan. A ještě tě má rád za to jméno? Jo, úplně v klidu. Prosím tě, domov říkáte jak? Zlatíku nebo Honzik, jak? Honzik, vlastně. A to prosím, až bude mít kariéru jako velkýho čutálisty, tak to pak zase Zlatan bude. Jak to bude Zlatan? A to ti prošlo doma? Jako, nebo dalo to hodně práce přesvědčit? Já jsem chtěl Zlatana jako Lionela. Zlatan Lionel. Ale to už bylo moc jako doma. Tak mě prosili doma, ať mu dám jedno normální jméno. Babičky si klekly, tak jsem říkal, tak jo. A protože bude vysoký, jako tmavý, krásný po mně, tak jako Zlatan. A ten Messi jako prcek, že jo, tak jsem říkal, tak to bude, tak mu dáme mu Zlatana. A druhý? Druhý je Wolfgang Amadeus teďka. Wolfgang Amadeus. Ale dáme mu jako Jirka asi. Wolfgang Jiří. Wolfgang Jiří. To by měl být jako pianista, já jsem chtěl, aby byl pianista. Počkej, Zlatan musí být fotbalista teda. No jasně, tak podle jména, ne. No jasně. Tohle bude pianista, skladatel. A jestli ne, tak jsme prdeli. A
Mám ještě poličeno, kdyby byl třetí kluk, tak mám Yves Saint Kohák. Yves Saint Kohák. A ten bude modní návrhář. Yves Saint Laurent Kohák. To je jako Mozart, Kohák, OA, tam je vždycky Kohák. Jo, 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 akorát Ibrahimovič, tam mi to nevyšlo. No. Ne, ne. Tam jsem začínal, to je půjde s jménama, no, tak se nevyšlo. Prosím tě, ale ještě mě na tobě zaujalo, ty nejenom, že sbíráš krásná jména pro své děti nebo he, ale zároveň sbíráš spoustu jiných věcí. Ano. Zátky od piva, etikety z rumu, podtácky, ubrousky, balené cukry, špunty od šampaňského, což dokazuješ ostatně. Ano. Dneska jaký nový přírůstek? Dneska, teďka jsem byl ještě na jedné akci, vylídla si mě jedna módní, jako jeden módní dům, že bych měl být jejich jako tváří a jasně. Jako sex symbolem, že ano. Tak jsem se tam ukázat. Asi to klapne a tam jsem lousknul špunt a to víčko. Já hlavně sbírám ty kovový víčka, tomu se říká prej tip, tak ten mám. Jo, a to je, takže to opravdu sbíráš? Jasně. Prej máš doma na 40 sbírek. To ještě víc, klidně. To víc. Komiksy teďka jsem začal sbírat nově. Jste zvaný, děvčata, když jste se chtěli. Jo, motýly, ale tak to je taková motýly. Brouky a tak. Hele, a zároveň jsem si říkal, že jsi jaksi až obsedantní třídič. Že třídíš odpad? To jo, to je pravda. U nás jako od domu blízko je na sklo, ale je tam jenom jako jedno. Já vím, že existuje bílý sklo a barevný, že? Je ten jako zelená ta škatule a bílá. A ty tam nemáme dvě, takže já si vemu to sklo a nesu ho tam a říkám, no to ne, mě to nedá. A jedu někam a teď si říkám, v tom městě potkám, že jo, tohleto. A já třeba půl net vezu jako v ruce to sklo, než najdu fakt, kde to je jako tříděný. A třeba v autě to vozím třeba 3 dny. Týden, normálně odpadky, dokud nenajdu tříděnej, pak jdu. No počkej, to jsou tvé odpadky, ale já jsem slyšel, že dokonce ty jdeš občas i po ulici a vidíš odpadky, říkáš, to je fakt. To bych měl, to bych no, měl uklidit. To jo, někdy se stydím a někdy do toho jdu, když tam jsou lidi, tak to vemu a jdu. Já jsem říkal, jako Betchy může se jako stydím, že on je taky takovýhle. A říkám mu, já se někdy, mi to je blbý, mě si přijdu jako homelessák. A on, vole, vypadáš jako homelessák. Já si říkám, máš pravdu vlastně, takže je to v klidu. Že jdu a vemu a pojď. Takže když vidíš někde odloženou igelitku nebo něco, co tam nepatří, ano. Vezmeš to a pak si jim chodíš teda den? No někam až jdu a chodím se do toho, do třídění. To nic není, ale to může každý z vás udělat. To je maličkost. No to jo, no a tak jako to je hezky takže třídit, to, jako to si vážíme. Mám takový dobrý pocit pak, že jsem něco udělal. A pak jedete třeba do Asie a tam vidíte ten ohromný bordel. Říkáte si, no tak já jako s papírkama tady jako blbnu a tam normálně, ale to je třeba jako Pražský hrad ohromná halda bordelu, že jo. Prosím tě, co teďko chystáš, kromě instalatera From Tuchlovice? Ten už je nachystaný, ten už no právě, ten už je venku, co já teďka chystám, člověče. Těším se na Vánoce, co mi Ježíšek přinese. Jo, už máš dárky? Jako pro sebe ještě ne. No, tak takhle já žiju. A dětem nic? Děti dostanou. Dostanou. No. Děti, je to pro ně ty Vánoce, že jo? Já myslím, že největší dárek pro ně byl ty jména, co jsem vymyslel. Tatínek je pro ně největší dárek. No to je. A maminka. Celoživotní. Ano. Tak ať si to užívají. Díky. Jakub Kohák. Děkuju. Děkuju za pozvání a naschál. Thank you.